Já se ti chci zeptat na jednu konkrétní scénu, a to když Ondra Novotný, moderátor, tam měl nějaký konflikt s Tomášem, kdy na něj řval při soutěži. O co tam šlo? Občas se stalo, že jsme si všimli něčeho, co nemohl postřehnout třeba Ondra, protože koukal zrovna jiným směrem, a tak jsme na to prostě jakoby upozornili. Protože někdo z nás upozorňoval víc nebo otravnějším způsobem, tak potom prostě si Ondra sjednal akorát jakoby respekt. Já se v tomhle případě chci to má zastat. Stalo se, že jsme si třeba všimli, že když nám připravili soutěž a navinovali lano, takže u toho jednoho kola to lano se zase lehce odvinulo. Takže a protože Ondra už se přesunul na stát a už se soustředil na úplně jinou část té trati, tak jsme samozřejmě tam jako hulákali tady jako lano, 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 a chápu produkci, že jako my máme mít nějakou svoji roli, oni mají nějakou svoji roli, takže si drželi pořád ten respekt, protože jinak by tam byla banda 24 lidí, kteří si prostě můžou dělat, co chtějí. Takže tohle je asi příklad toho, kdy jako jsme byli nějakým způsobem zkroceni a někdy bylo, co někdy. Myslím, že zrovna s tím lanem to byl jenom jediný příklad, kdy bylo správný, že jsme se do toho jakoby pustili, že jsme jako na to upozornili, že všechny ty ostatní věci jsou prostě v kompetenci toho, kdo tu hru řídí, a to jsme my nebyli. Víš, proč se ptám zrovna na tuhle scénu? Protože ta byla v ukázce na další díl a pak zmizela z toho dalšího dílu a zmizela, co říkal Patrik, i z té ukázky. Já o té scéně vím, ona je dohledatelná samozřejmě. Já si myslím, že jde jenom o to uvědomit si, že i za kamerou se děly věci, které se prostě do obrazovky nedostanou. Je to o tom, že my jsme třeba nenastoupili úplně správně, nebo jsme byli v Urbahna a šli jsme se umýt do řeky a přitom jako jsme na to neměli jako nárok, protože kvůli nám najednou stopli a řekli, počkej, teď tady máš stát, tady jako běží kamery a ty se jdeš umýt do řeky, takže tady teď jako minutu stojí všichni a čekají, až ty se tam jako vykoupeš. A tyhle věci ale před, jako do těch záběrů, které se potom dávají do televize, vlastně nepatří. Má to být o tom, že teď se dohrálo, teď jsme nastoupení, teď nám Ondra řekne, jak to teda dopadlo, vy jste prohráli, vy jste vyhráli, ale tyhle ty věci, které se jako běžně během té soutěže stávají, tak by tam být neměly. A to, že prostě na nás někdo občas zařval, tak jsme si o to koledovali. No. S Ondrou Novotným jsme tady probírali, jak vlastně velkou moc má ta produkce, že ti tam můžou utáhnout víc uzly, zahrabat hlouběji ty věci, co tam máš najít. Přišlo ti to někdy, že to bylo třeba nevyrovnaný, ať už to bylo jako objektivně, nebo si měl prostě jenom ten tvůj subjektivní dojem? Hele, stát se může. Je to i o tom najít třeba dvě stejné místa pro pobyt těch účastníků. Jak chceš najít dvě stejné místa jako na světě, aby to stoprocentně sedělo. Pokud se s tímhle s ním smíříš, že hold, dneska máš štěstí ty a jindy bude mít štěstí někdo jiný, tak seš v pohodě. Co nevědí ty diváci, je, jakým způsobem dochází třeba k losování, k tomu, že přijdeš na duel a oni ti dají na výběr, chceš jít doleva nebo doprava, je to na tobě. Není to o tom, tady budeš stát ty a tady bude stát ten druhej. Jo, jako přece nám ta nějaká ta randomizace tam je. Myslím si, že i produkce jako taková může mít sice nějakého svého favorita, ale ta hra by totálně ztratila nějaké svoje kouzlo. A ty losovačky by zase, někdo říká, my bychom byli rádi, kdybychom věděli ten koncept, jako podle kterého se vlastně jako třeba ta dráha hela, proč byl v duelu zrovna tenhle člověk proti tomuhle. Ano, za mě těch informací, které ten divák mohl dostat, mohlo být víc, aby měl trošku víc transparentnosti. Na začátku bylo třeba kolo, kdy nám řekli, jsme si losli, který tým má právo první jako volit, a bylo kluci s ní volit jenom kluky a holky s ní volit jenom holky. Takže dejme tomu, já jsem řekl, já chci hrát proti Danielovi, teď z jejich strany teda Gábor řekl, že já chci hrát proti Adamovi, a z nás zase Henrik řekl, já chci hrát proti, já nevím, tamhle Tomovi. A pak šly holky na řadu a odehrálo se třeba jedno, dvě kola takhle těch duelů, a pak řekl, teď už je to gender open. Řekněte si, jak chcete. Jo, jakoby. A to pro toho diváka mohlo být matoucí, ale pro nás to bylo transparentní. My jsme tu informaci dopředu dostali a my jsme tu taktiku, než jsme mu řekli, kdo koho nasadí, tak jsme si šli probrat. A vlastně z pohledu diváka je jenom tak, a teď vidíte v duelu, tady hraje Láďa proti Veronice. Tečka. Jakoby jo, ale v pozadí samozřejmě tyhle ty věci byly taktický.